Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 12. dubna 2022, my se nacházíme v Havířově. Ahoj Peťo. Ahoj Ivane, zdravím diváky KTV. No a protože jsme tady byli nedávno na zastupitelstvu města Havířov, kde se hlasovalo o odvolání primátora Bělici, tak jsme se přišli zeptat, co je v Havířově nového, Peťo. Co je tady nového? Co je nového? Já jsem vlastně zjišťoval ohledně jednacího řádu a skutečnosti zapisu vlastně z toho tehdy zasedání. Zjistil jsem, že v zapisu veřejné nic nebylo uvedené. Pak jsme zjistili v jednacím řádu, že vlastně to, co opozice žádala a hlasovala, tak vlastně nebylo uvedené v tom zapisu, ale existuje o tom zápis, že teda provedl to hlasování ohledně odvolání pana primátora proběhlo. Ale samozřejmě ten člověk, který nevidí vlastně to jednání toho zastupitelstva, není to v živém vysílání, nemůže si to zpětně dohledat, tak vlastně je cenzurovaná opozice. Jo, ta opozice, vlastně lidi neví, co ta opozice vlastně dělá, nedělá, jo, a je to vlastně uměle, dle mého názoru, cenzurované. Jelikož to není vysloveně v souladu se zákonem o obcích, tak jsem vlastně dal podnět na ministerstvo vnitra a přišla mi odpověď z ministerstva vnitra a to, že si vyžadují veškeré dokumenty vlastně, které jsem já uváděl, to znamená jednací řád a tak dále. A na vlastně tady magistrát města Havířova přijde kontrola z ministerstva vnitra a budou dozorovat práci, zda-li opravdu vše je podle zákona tak, jak má být. Prosím tě, já jsem se dotazoval u jiných starostů a ti mi řekli, že vlastně v tom zápise musí být uvedeno všechno. To znamená nejenom to, co se odhlasovalo, jak tvrdí tady primátor nebo vlastně vedení města Havířov, tak uvidíme, jak pánové z ministerstva vnitra dopadnou u té kontroly. A k tomu bych ještě dodal vlastně, že ten samý problém, jak tady, je vlastně v Opavě na magistratě, že vlastně taky neuvadějí to, co opozice vlastně probírá, nebo to, co se hlasuje, nebo návrhy opozice, které neprojdou, tak nejsou vlastně uvedené v zápisech o jednání ze zastupitelstva. Samozřejmě jsme viděli poslední video z 11.4., jak probíhalo zasedání a jak byli občané nazvaní, kteří vlastně... Já to řeknu, Peťo, bylo to včera v Opavě na zastupitelstvu města Opavy a zastupitel města Opavy si dovolil v živém vysílání říct, že už může promluvit na zastupitelstvu kdejaký idiot. A když vlastně měl být ukázán v tom živém vstupu na kameře, tak už takový hrdina nebyl a bránil se tomu, aby byl natáčen. My se tomu samozřejmě budeme zabývat se tím, bude zítra stream s holkama z Opavy, takže budete se moci podívat. Ale vraťme se zpátky. Tak ty věci ještě bych uvedl, že pokud teda policie ve nějakých určitých konkrétních věcech řeší úřední povinnost, jo, což nám informovali ohledně neurčitého písmenka, já teda mám autocenzuru, tak ho říkat nebudu, tak když bylo ve veřejném prostoru vlastně řečeno a nazvaní tady tímto slovem na i určití občané, jo, což je nějaká urážka, tak nevím, jestli policie teda bude jednat a z úřední povinnosti i ti úředníci zdali začnou řešit, jo, jelikož to je vlastně přestupek a urážka těch občanů. Určitě. No, je to špatná známka toho, jaký lidé zase jsou vlastně na tom zastupitelstvu, jo, na tom přesně městě tak. Opavě. Co tam máš dál? Co tam mám dál? No, byli jsme vlastně nahlížet do toho spisového materiálu ohledně toho apartheidu, co jsem oznamoval. Dlouho jsme se o tom neinformovali, neměl jsem moc času se tím zaobírat. No, ale našel jsem tam jeden odstavec, vlastně, co pan Kavalský napsal a odůvodnil, proč neprovedl můj výslech a výslech dalších osob v daném trestním oznamení teda na tu vládu a vlastně ty lidi, co vlastně zapříčinili tu diskriminaci těch osob od toho listopadu. Já bych jenom co už máme zdokumentováno všechno. Já bych jenom připomněl, že pan Kavalský je jeden z těch policistů, dvou, tří, protože někdy byly podepsáni tři na těch dokumentech, z policejního prezidia, kteří mají na starosti, že ty věci byly odloženy bez dalšího opatření, uloženy bez dalšího opatření. To znamená, že se tím nikdo nezabýval, oni vzali jenom papír a napsali, tohle my šetřit nebudeme, v podstatě, jo. Zametli opravdu pod koberec v uvozovkách tisíce, možná desetitisíce trestních oznámení. A je zvláštní, že pan Kavalský už teďka při tom posledním dokladu tam podepsaný nebyl, tak nevím. Nevím. Jo, ale já bych přečetl vlastně jeden odstavec toho odůvodnění, proč vlastně ten výslech neproběhnul a vlastně to je i odůvodnění toho uložení
jo, které nebylo uvedené vlastně těm občanům. Takže proč neproběhl výslech Petra Bílého, dámy a pánové? Jo, přečtu to. S ohledem na telefonát Petra Bílého, viz úřední záznam, je na místě závěrem podotknout, že jeho požadavek, aby byl vyslýchán, není účelné splnit. Je to dano zejména obsahem podání a okolnostmi, které jej provázejí. Je zjevné, že provedení vyslechu by za daného stavu a okolnosti bylo neúčelné a nadbytečné. Pouze by tím byl dán prostor panu Bílému, Smetanovi a dalším jeho sympatizantům k silně tendenčnímu vyvolání konfliktu, například ohledně vnitřních záležitostí policie České republiky, nebo také ohledně vztahu stát a občan, které pramení z jejich naprostého nepochopení především principu právního státu, základních zásad v rámci trestního práva a znaku trestného činu. V základu tito lidé nechápou, že v právu je u těchto záležitostí nezbytné pochopit podstatu a ne se pouze bez dalšího ohánět doslovným zněním jednotlivých paragrafů. Takže pan Kalvalský vlastně nám uvedl, že doslovné znění určitých paragrafů nemáme brát vůbec potaz, máme se dívat na okolnosti, na podstatu vlastně daných trestných činů. Takže se máme dívat i na osobu pachatele, takže to je nějak, kdo tam je teda, jo, na ty okolnosti veškeré. No, okolnosti, kdo je u vlády, ty nejsou popsané tady. Tady není popsané ani jedna okolnost. Jakou okolností se pan Kalvalský zabýval? Jo, a jak můj výslech může zničit vztah stát občan? Tohle toto jsem absolutně nepochopil. Na mě to připadá jako, že pan Kalvalský dělá cenzuru na policii a prostě tě diskriminuje, jo? Nebo vlastně ty občany. Pane Kalvalský, děti už přece pár věcí jsme protlačili a je to jenom o tom, že vy policisté to zametáte pod stůl, kdybyste konali zákonně. Vy jste nastavili nějaká pravidla, ale ty pravidla nejsou zákonné. A to je ten důvod, proč je KTV, proč je Smetana, proč jsou různí jiní lidé. To je ten důvod, protože my chceme zákonnost, ne ty vaše pravidla, které jste tam nastavili za několik let zpětně. A já věřím tomu, že prostě dotáhneme plno těch věcí do konce, protože začíná se vám to sypat prostě jako hromádka, balíček z karet. A vy už nevíte kudy kam, vy už se před náma... Jakože se před náma schovávali policisté na krajském ředitelství v Pardubicích, na to jsme si zvykli, ale že už před náma utíkají i policisté z Gipsky, tak to už teda, jako to je vidět, že policie je opravdu ve špatném stavu. A já vzhledem k tomu, že teďka policie vyzývá k novým náborům lidí a budou teďka i nějaké vlastně policistou na zkoušku, nějaké akce, vážení přátelé, nepolicisté, kteří máte zájem pracovat u policie. Vydržte ještě chvilku, než se to podaří prostě vyčistit, protože teď, pokud tam nastoupíte, opravdu nastoupíte jenom do zločinecké organizace, která nám předvedla za poslední 2 roky na KTV, že obyčejný občan je pro ně jenom obtížný hmyz a povl. Takže vydržte, pomozte, aby se to změnilo a pak pojďme tu policii rozjet znova, aby tady byla pro lidi a jednala zákonně pro lidi. Jak ty věci, chci uvést, že vlastně ten vyslech je, kdyby mě vyslechl pan Kalvalský, tak by věděl moc dobře, kde ta zákonnost tam byla a kde zákonnost nebyla. Protože těma opatřeníma vlastně, ty opatření nebyly vydané v souladu se zákonem. Bylo tam porušení tehdejšího pandemického zákona. Prostě ten pandemický zákon to neumožňoval, já jsem to věděl, proto jsem podával to oznámení taky. Jo, protože jsem se snažil hájit zákonnost, jo, je i to jedna část vlastně kodexu policisty, že má hájit zákonnost, jo, takže já jsem ji hájil, podal jsem ten podnět a vlastně, kdyby mě vyslechl, tak by vlastně zjistil, které paragrafy byly přesně porušené. Jo, jenomže to pan Kalvalský, pro něho to je neúčelné. Jo, a okolnosti tomu vlastně nedovolují. Můžu to ukázat? Můžeš to ukázat. Tak jak to je, jo? Přední stranu jo, máš to zadělaný. Mám zadělané údaje. A můžeš klidně povídat ještě k tomu, jo? No, takže vlastně budeme dál šetřit. Teď čekáme ohledně vyjádření městského státního zastupitelství v Praze 5, ať se nám na to naše odvolání vlastně vyjádří. Zdali budou zahájené ve věci úkony, nebo úkony nebudou zahájené. Jelikož nám první odpověděli ze státního zastupitelství, myslím pro Prahu 1, celku rychle, tak teď čekáme už delší dobu a nic se neděje. Takže možná, že se okolnosti změnily, uvidíme. Tak, já ukazuju jenom to, co smím.
tady je, tady je potrženo to, co četl Petr vlastně, to vyjádření pana Adama Kavalského. A mám pro tebe dobrou zprávu, Petře. My už víme, jak pan Kavalský vypadá. Je to jenom otázka toho, kdy pojedeme do Prahy a budeme mít trochu víc času. Určitě ho budeme chtít v živáku, protože občané České republiky si opravdu zaslouží vidět nejvytěženějšího policistu, policejního prezidia. Tady ti to vracím. Jo, děkuji. No a dámy a pánové, my jsme žádali, nebo já jsem žádal za KTV vlastně, za Petra Bílého, který by tam s náma byl díky přenosu, a za Peťu Hečka schůzku s policejním prezidentem. Stále mi nepřišla odpověď, tak díky tomu, že to teďka vysíláme ten dokument, jsem nechal sdílet na KTV, díky tomu, že to vysíláme, tak funguje to tak, že když něco odvysíláme z Gipsky a utíkají před náma policisté, do dvou dnů mi přijde odpověď. Uvidíme, jak zareaguje pružně policejní prezidium. Je to ostuda, prostě opravdu občany, jenom obtížný hmyz. Chceš ještě něco říct? To je asi tak všechno teďko. Nevím, další informace budou v průběhu. Ty budeš mít tu akci. Tak, 23. dubna bude shromáždění, které pořádá KTV Live, bude to v Ostravě na Masarykově náměstí. Promluvit může kdokoliv, chci udělat debatu občanů. Je to v souvislosti s tím, že nechceme cizí vojska na území České republiky a chceme svobodu slova. Každý bude mít prostor maximálně 5 minut. Může vystoupit každý, kdo samozřejmě přislíbí, že bude hovořit slušně. Nebudou tam známky alkoholu a žádných drog. Takže kdokoliv, kdo bude cokoliv chtít říct Ivo Vondrákovi, který dostal pozvánku, nebo primátorovi Macurovi, který dostal pozvánku. Uvidíme, jestli přijdou. Lidé píšou, už si myslí, že nepřijdou, protože budou mít strach, anebo jo, můžou poslat někoho jiného z toho kraje nebo z toho. Tak v jejich zájmu by měli někoho poslat, tak když chcou. Protože říkali, že je to na veřejnou debatu a ta sobota 23. dubna bude právě o té veřejné debatě. Takže přijďte říct svůj názor a samozřejmě, že ještě předtím objedu vesnice kolem Mošnova. Zastavím se prostě s kamerou a v živém vstupu budete moci sdělit svůj názor na to, kdybyste tam, jako jestli tam chcete tu základnu nebo nechcete. Teď už se objevují jakoby zprávy o tom, že si to vymyslela jenom malá část politiku. Uvidíme, jak to bude, protože oni vždycky tohle říkají a najednou z ničeho nic, bum, prásk a v médiích se objeví hotovo. Jo, a už nemůžete nějak reagovat, takže je potřeba reagovat v těchto věcech určitě. Jak se říká, slíbem nezarmoutíš, takže... Tak, vidíme, aspoň si otestujeme, kolik lidí přijde, protože jsem nikdy nic neorganizoval a tohle bude první shromáždění. Bez pochodu samozřejmě, od 14 hodin do 5 je to hlášeno. Mluvil jsem i na magistrátu, že kdyby náhodou tam bylo víc lidí, tak to můžeme nějakým způsobem protáhnout, ale to je taková ta orientační doba. Já bych upozornil, není to demonstrace, je to občanské shromáždění. Shromáždění, kde no, se bude diskutovat. Jelikož jsou dezinformační, takzvaně dezinformační weby zakázané a lidé nemají všechny informace, tak právě tyhle tyto občanské shromáždění jsou k tomu, aby ti lidi si mohli ty informace získat. Je to vlastně právo těch občanů. Tak a prosím vás, budeme hovořit opravdu na téma těch základen vojenských a na téma svoboda slova. Jo? Když tam něco zmíníte, minimálně jenom tak lehce okrajově, není s tím problém, ale držme se těchto dvou témat. Proto to shromáždění je. Nechtěl bych prostě to zase rozmělnit ty informace, protože to, co nám prezentují dezinformační mainstreamová média, tak je, že Češi jsou vlastně v podstatě, celý národ je spokojený, jo? Ale já nevím, tak pojďte Česká televize, pojďte televize Nová, pojďte televize Prima, budeme spolu, zapneme si ráno v 7, živák a budeme točit v kuse a budeme chodit po těch městech. Budeme se ptát lidi, jak jsou spokojeni. Vy do toho nepůjdete. Jsem si 100% jistý. Je to všechno, Peťa? To je to, ode mě všechno. Takže to je z Havířova všechno dneska. Mějte se krásně, běžte si ještě užít sluníčka. Smetana Ivan, KTV Live. Taky, mějte se, na shledanou.